pokoj a dobro. Tak další relace z Rohoškový kapituly našich bratří. Je krásně, počasí se oteplilo, sluníčko krásně svítí, jsme po procházkách a hodně povídání. Tak jedna další taková myšlenka, která se tady tak objevila, která si myslím, že je možný a dobrý takhle jí pustit dál, je, no, že asi my v těch komunitách opravdu máme být spolu. Že se máme kamarádit, že máme spolupracovat, tedy spolupracovat, že nemáme každý si táhnout to svý prostě a tam si tu seberealizaci realizovat, ale že máme prostě být jako společně a putovat časem k věčnosti jako rodina, jako bratři a že vlastně ta činnost a to, co děláme a kolik toho uděláme a co je efektivnější a co se víc podaří a co víc lidi chtějí nebo nechtějí, že to vlastně není tak důležitý. Že důležitý je vlastně to, že jsme prostě spolu. Že jsme spolu, protože jsme uvěřili, že Pán chce, aby jsme byli spolu. Že chce, aby jsme jako rodina bratří menších spolu kráčeli světem jako bratři, jít tímto světem, časem, prostorem, směrem k věčnosti v duchu Páně. A co tak se tak nachomejtne, to máme dělat. Co tak se ukazuje, že by bylo dobrý a potřebný. Ale důležitý je jednak nepřisuzovat tu hlavní váhu tomu, jako, že něco tady děláme, že jsme důležitý, že kdybychom to neudělali, tak to nebude. Ne, že to jako je v podstatě jedno, co dělám, ale důležitý je, že to dělám s láskou, že to dělám pro Pána a že to dělám s bratřími. Takže já ten aspekt toho spolupracovat je něco, co se tak táhne tím řádem a učíme se to, víme, že je to dobrý, chceme to, ale je to dobrý si to i říct, že opravdu, když třeba já bych jako ranař něco třeba udělal líp sám, tak lepší, když to uděláme spolu. Protože Pán Ježíš takhle si vyvolil těch 12 učedníků, taky si nevybral žádný úplný machry a taky to neudělal tak, že řekl prostě každý teďka jako profíci manažerským způsobem to teďka tady zmáknem, aby to fungovalo účelně, efektně, že jo. Ne, on jim prostě seslal Ducha Svatýho a pak šli takhle různě světem a většinou tak trošku spolu, ta dva a dva, že je poslal po dvou, no a nás taky Pán posílá takhle v těch komunitách různě, že jsme vždycky jako hrstečka nějaká a my něco děláme, takže to je jedna z věcí, kterou nabízím k úvaze, že opravdu to nějak souvisí s Boží vůlí, že máme tím světem kráčet dva a dva, nebo prostě komunita a komunita, a že máme jako nějak vnímat to, že jsme spolu a být spolu, že teda lidi nejdou ke mně nebo k tamtomu bratrovi a jdou k nám bratřím, protože my jsme ti bratři, kteří tady žijeme a tady sloužíme a jsme tady k dispozici a chceme dělat něco třeba, co asi Pán možná chce, aby jsme dělali. Takže to je jedna taková věc. A druhá ještě, co bych k tomu možná přidal je, jak už jsem naznačil, že nepřisuzovat až takovou váhu tomu, co zrovna jako přesně dělám a jestli je to strašně potřeba nebo není, anebo jestli je to děsně jako velká úžasná věc, ale aby opravdu nám spíš záleželo na tom, že budeme poslušní tomu, co nám Pán ukáže, že máme dělat. A když třeba se ukáže, že máme dělat něco strašně obyčejného, nevýznamného, tam úplně na konci, co vlastně nikdo třeba možná ani dělat nechce a vůbec se to třeba neví jako potřebný, tak to máme dělat, protože poznáváme, že to po nás chce Pán, aby jsme to dělali. Tak to je taky dobrý se nad tím zamyslet, že my někdy tak, aniž bychom si položili otázku, co vlastně mám dělat, tak už rovnou si vybíráme to, co se nám zdá nejlepší, nejsmysluplnější nebo možná nejoceněnější. Ale Pán Ježíš možná má trochu jiný kritéria. Takže ptát se, než se do něčeho pustím, jestli to fakt chce Pán, jestli je to Boží vůle, jestli opravdu to mám dělat. I když všichni řeknou, šebo, teďka prostě strašně potřebujeme, abys tohle. A já najednou ale třeba můžu třeba skrze vůli představeného nebo skrze třeba nějaké okolnosti najednou poznat, že vlastně Pán možná chce něco jiného. Tak to je taky dobrý, jako umět si filtrovat ty svoje aktivity, činnosti, rozhodování se pro něco. Ještě trošku otázkou, Pane, chceš to ty? Je to tvá vůle? Líbí se to tobě? Protože ty bys měl být jako taky kritérium všeho toho, co dělám a pro co se rozhoduju a tak. No a poslední, co ještě dodám do tohohle z toho povídání o naší kapitule je, že vlastně my máme taky nejenom teda
ty věci dělat spolu, dělat to, co chce pán, ale máme to dělat jednoduše, s prostotou, s jednoduchostí, tedy soustředit se na to, aby jsme nechytali takový ty manýry světa, jak dneska se to všechno děsně vymakává, a že nám, františkánům, prostě nějak náleží a patří taková jednoduchost, taková přirozenost, taková samozřejmost, taková, že nepotřebujeme kolem toho strašně moc zázemí a strašně moc technických a ekonomických a jiných podmínek a předpokladů, že my jakoby máme spíš si vyhrnout rukávy a jít dělat tak nějak zrovna co a tak způsobem, který prostě je nám dostupný, tak hned nějak. Takže taková jednoduchost, prostota, přímost, to jsou takové aspekty, které ve mně se narodily, nebo které jsem já v těch našich povídáních zaslech. Samozřejmě, kdyby vám povídal teď někdo jiný, tak řeknou úplně jiné aspekty, že jo? A kdyby to slyšel, jakože to možná nějaký brácha uslyší, tak něco to povídáš, když tam se povídalo o něčem jiným, tak každý, to tak je, že jo, že každý zahlídneme to svý. Tak já jsem tam zahlíd to spolu, pro pána a způsobem jednoduchým a prostým. Mějte se hezky, tak ať z toho každý má aspoň nějaký malinký užiteček. Hezky se mějte.